Toč? Hej, mama, víš? No, teď se navrátil. Zdravíte, Marišku. Do Anglie. Ty holky, cegry, ne? Ty děvčata. Kamilko! Prosím vás, to je pan Kamil, jo? Strnavý, jo? Ahoj! Na vás, do Anglie. Vypíme na britskou královnu. Jo? Tam přidá to Jído, tak ty? Co čekáš? na Nelové. Víťo, ty taky? Taky zdravíme všechny tam. Jo? Hejzo, Jo. na zdraví. To bylo. Tož Gejzo, Chaskuma. Čau Pepiku, Štefane. Gejzo. Jaký gejzo? Ne. Kamil tady přijde na Silvestra rád. Já taky ne. Kamil tu bude rád. Na Silvestra. Přijďte vždycky. On vás pobaví, zahraje, zaspívá. $20, vstup. Hotové. Já chci taky jako pozdravit. Ty debil. Já. Tak čau. More, snímá ledviny, more. Že se sami zavřeli. To je průser. No, tak to je průser. Někdo čekáme na návštěvu. Možná přijde někdo z Anglie. Co? Dveře se sami zavřely. To nic, Zuzko. Se bojíš? Jak jsem si to všiml. Hej, tady je takový horko, že nemáš s tím spát. Jak je ta sofa? No má rovně Šepří a pak přidáš dva.